dneska vám maminky zahrajou malé loutkové divadelko z knížky Povídání o Fizovi a kočičce, kterou napsal pan Josef Čapek, kterou taky ilustroval. A konkrétně to bude příběh o panence, která tence plakala. Jednou celý den pršelo, všude bylo mokro a studeno, pejsi s kočičkou nemohli ven a neměli co dělat. Tak si spolu povídali. Víš, kočičko, my bychom také měli mít nějaké hračky, jako mají děti. Teď bychom si měli alespoň s čím hrát. Což pak já? Já ani těch hraček moc nepotřebuji. Mně stačí kludíčko nití, a někdy i jen kousek papírku. Když si chci hrát, ale znám děti, které mají hraček, že ani nevědí, co s nimi, ani si už pak s nimi nehrají a nechávají je pohozené po všech koutech. Ano, a to není od těch dětí hezké, vždyť je to škoda. Ani pak nedávají na ty hračky pozor, mají je špinavé, rozbité a roztrhané, až hanba povídat. To jsou nepořádné děti. Co já ti už viděla zničený hraček? Takovým dětem, které si svých hraček neváží, by se ani žádné neměly dávat. To kdyby pejskové a kočičky měly hračky, jistě by s nimi zacházeli lépe než nepořádné děti. To jistě. A jsou i nepořádní pejskové a kočičky, kteří špatně zacházejí se svými hračkami. Ale děti by měly mít víc rozumu než malé kočičky a pejskové. Tak si pejsi s kočičkou povídali o nepořádných dětech, až z toho usnuli a spali do rána. Když se probudili, svítilo už krásně sluníčko a ani trochu nepršelo. Je, to je pěkně, půjdeme ven na procházku. A tak, jak chodili po venku, zaslechli, jak někde někdo tence pláče. Kdo to pláče, tak tenouce, není to nějaký ptáček? To nebude ptáček, ptáčkové ani nepláčou tak jemně. To snad pláče nějaký brouček, že se mu něco stalo. Nebo to snad pláče nějaký motýlek. A nebo nějaká zlomená květina. Hledali a hledali a koukali se dokola, odkud to tak tence pláče. A docela v koutě ve vysoké trávě, a to bylo po dešti, ležela pod kopřivami malá panenka. Nějaké dítě ji tam ztratilo nebo pohodilo a protože tam ležela několik dní, byla celá promočená a špinavá a byla úplně opuštěná. Proč pláčeš, malá panenko? Ano, proč pláčeš? Já pláču, protože je mi líto, že mě moje holčička tady tak pohodila a zapomněla a mě se stýská. Chudáčku, nám je ti moc líto. Ta holčička nebyla hodná, když tě tady tak nechala. To se panenkám nedělá, protože jsou malinké a nemohou si sami pomoci. Víš co, nám je tě tak líto, my si tě vezmeme domů, když tě ta tvoje holčička nechtěla. Tak se dívej. Pejsek a kočička vzali panenku domů a byli rádi, že mají jednu vlastní hračku, se kterou si můžou hrát. Doma kočička panence šaty vyprala a dala je sušit na sluníčko. Něco ti, pejsku, povím. Teď, když už máme svoji hračku na hraní, tak se o ní musíme i starat. Budeme o ní pečovat. A nikdy ji takhle nepohodíme. Ale víš co, kočičko, teď mi tam napadlo, že pro panenku nemáme žádné kamarády. Nebude jí u nás smutno? Pejsek přemýšlel a přemýšlel, až to vymyslel. Už to mám, už vím, už jsem na to přišel. A na co jsi přišel, pejsku? Půjdu hledat ven, jestli ještě nějaké nepořádné dítě nezapomnělo nebo nevyhodilo nějakou hračku, kterou bychom dali naší panence. Pejsek šel a koukal do všech koutů, všechno prošťáral a to si vy děti ani nedovedete představit, co on tam všechno našel. To vy děti ani nevíte, kolik hraček jste mu zničili, postráceli a pohodili. Podíváme se, co všechno se dá venku najít. Řeknete něco tam, vidíte? Panenku. Co ještě? Medvídka, kostky, balón, padělá knížka, trumpeta, autíčko. Co to má? Lopatka, formičky. Že? To všechno se venku dá zapomenout. To všechno se dá po nepořádných dětech venku najít, že? Bylo tam toho tolik, že by to ani neuneslo. Proto vybral jen některé a radoval se, že panence nebude smutná. Když ji donesl domů, nestačila se kočička divit a zároveň byla šťastná, že našli panence kamarády a že už nikdy nebude sama. Pejsek a kočička ukázali panence nové hračky, které pro ně našli.
Když panenka hračky uviděla, měla z nich velikánskou radost, protože už to byla sama. A u pejska a kočičky jí bylo moc dobře, až zapomněla i na to zlé, co se jí přihodilo. Nastal večer a pejsek s kočičkou si povídali. Kočičko, myslíš, že jsme se o naši hračku dobře postarali? Já myslím, že ano, pejsku. Tak děti, a myslíte si to i vy? Postarali se dobře o panenku? Jo. Ano, co všechno pro ní udělali? Sehnali jí hračky. A co ještě, když ji našli? Umili, vyprali jí. Co? A pak jí to pověsili. Šatičky, že? Dali jí čisté šatičky. Tak dneska, a vy máte rádi své hračky? Ne. Máte rádi své hračky? Nemáte. Nemáte rádi jenom své některé. Jenom některé? Já jenom jednu. A dokážete si uklidit své hračky? Prosím. Jestli si dokážete uklidit své hračky? Jo. Uklízíte si je pravidelně? Jo. A když jsou rozbité nebo nějaké poškozené, snažíte se je opravit? Takže je přímo vyhodíte. A já snažím opravit. Ano, výborně. A někdy je zalepíme. Někdy je zalepíme. A co takového nesmíme svým hračkám dělat? Co myslíte? Hazat jeho se způsobem. Nesmíme je házet z okna, a házet je do záchodu. Ježiši. Takže je dobře prostě se o ně starat, vždycky se k ním chovat, aby nám co nejdýl vydrželi a měli z nich radost, že? Tak jo, takže výborně, zapleskáme maminkám.